O členství Ukrajiny v Evropské unii se strhla ostrá hádka v nedělní partii. A to mezi ministrem zahraničí Janem Lipavským na jedné straně a poslancem za SPD Jiřím Kobzou na straně druhé. Vy si teď poslechněte, co v té hádce zaznělo. Já si to představit umím, ale musí na tom být shoda v celé 27. A je tam? A dneska je mnoho států, které mají skeptický postoj k tomu. Já ho respektuji, snažím se s takovými zeměmi hovořit, vysvětlovat přínosy toho, abychom Ukrajině podali ruku a abychom pomohli Ukrajině pracovat na tom, že bude více evropštější zemí, že upraví zákony, procesy, že se nám více přiblíží, protože Ukrajina chce být součástí našeho společenství a tím nemyslím jenom Evropskou unii. Oni chtějí být součástí Evropy, nechtějí, aby je ovládal někdo z Moskvy a být členem Evropské unie pro ně znamená tuto garanci. Neumím si představit, že by na jachtách ukrajinských oligarchů vlály vlajky EU a neumím si představit, že by země, ve které je občanská válka, vstupovala do Evropské unie. Ta válka tam probíhá stále, ať už tam jsou Rusové nebo nejsou, protože v Donbasu je válka od roku 14. A Luhansk i Doněck vlastně jako provincie ukrajinské, jejich milice tam bojují. Takže to je pro mě občanská válka. A k tomu je tady ta další, že jo, samozřejmě. Ještě ta rusko-ukrajinská. To je naprosto sprostá lež. Jedná se o ruskou imperiální agresi řízenou z Moskvy. Vy na tyto ruské narrativy naskakujete a je to smutné to pozorovat. Nicméně, pokud my bychom se podle tohoto měli řídit v našem politickém rozhodování, tak by to znamenalo, že odezdáváme naši politiku do Moskvy. A to rozhodně já tedy nepřipustím, naše vláda to nepřipustí. A my pokračujeme s mými hosty. Zeptám se vás, prezident Pavel na Ukrajině řekl, že chce, aby země začala přístupové rozhovory do Evropské unie ještě koncem tohoto roku. Je tohle zdvořilostní fráze, politické gesto nebo reálný slib? Pane Kulidakisi. Tak pan prezident Pavel, co by osoba, občan Petr Pavel si může přát cokoliv, máme demokracii, co by státník by samozřejmě se měl držet reality, meritu věci. No a meritu věci je následující. Meritu věci je, že existují kodaňská kritéria. Kodaňská kritéria musí být splněna za všech podmínek, protože to je ochrana nejenom tedy Evropské unie, ale je to také samozřejmě ochrana přistupujícího státu. To znamená, aby nedocházelo k velkým šokům politickým, ekonomickým, právním a podobně po přistoupení daného členského státu. Kodaňská kritéria Ukrajina prozatím neplní. A samozřejmě, když je splní, to znamená žádat vstup může, ale vzpomeňme si na případ České republiky, my jsme žádali vstup roku 1996, 1998 začala přístupová jednání, no a vstupovali jsme v roce 2004, takové Turecko, tak to se snaží dostat do Unie od roku 87, kandidátská země od roku 99, to znamená, ty země musí být připravené a musíme se bavit o meritu věci, to znamená ne o realitě takovou, jakou bychom ji chtěli mít, ale o realitě takové, jaká je jinam. Jenom tak budeme připraveni. To znamená, pokud to byla zdvořilostní fráze, tak samozřejmě je to milé, potěšil hostitele, ale důležité je, aby všichni na všech stranách si uvědomovali realitu. To znamená zbuzovat falešné naděje v komkoliv. Tak si myslím, že rozhodně do kategorie zdvořilosti nepatří, protože tak, jak nyní ta věc je, tak samozřejmě ten přístupový proces je jasně daný. Pane Balšínku, vy jste to od Petra Pavla také vnímal jako takové vzbuzení falešných nadějí. Já se ptám proto, že třeba v naší partii také minister zahraničí Lipavský říkal, že řada států 27 je proti vstupu Ukrajiny do Evropské unie, nebo je minimálně velmi skeptická. Tak především jsem to vnímal jako potřebnou politickou deklaraci. Samozřejmě není zřejmé, kdy se Ukrajina nebo kdyby se mohla Ukrajina dostat do Evropské unie. To prohlášení má spíš symbolickou hodnotu, politickou hodnotu v tom, že deklarujeme podporu Ukrajině, ale vůbec nevím, jestli bych jako řekl, že falešné naděje, to je dost ostrý výraz. Ukrajina je ve válce, že jo, a podporu potřebuje. Jde spíš skutečně tak, jako celá ta cesta pana prezidenta má spíš symbolickou rovinu. A Pane Kulidake, se zeptám, co teď vás předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová zítra zamíří do Česka. Má se tu setkat s prezidentem Petrem Pavlem, taky premiérem Petrem Fialou. Jaké od toho jednání očekáváte výsledky? No tak samozřejmě, než jednání proběhne, tak nemůže požádat věšteckou kouli. Já bych možná ještě jenom navázal tam, kde skončil kolega Balšínek. Já jsem řekl, že ne, že to jsou falešné, já jsem řekl, že jednou může klidně vstupovat Ukrajina, ale až splní kodaňská kritéria. To znamená, falešné naděje je tvrdit, že by to mohlo být třeba ještě letos, příští rok, prostě kodaňská kritéria jsou jasná a proto jsem říkal, kolik let jsme vyjednávali. Já jsem myslel ten časový horizont. No tak časový horizont je střednědobý, to znamená, bude to za rok, nebo je to za 2 roky, nebo je to za 3 roky, protože to nejde stihnout reálně. Aniž by se ohýbala pravidla. A co se týká paní Ursuly von der Leyenové, tak já očekávám, že to bude ve velkém souladu, že se navzájem všichni pochválí, jak je všechno dobré a růžové. Jediné, co jsem zvědavý, tak to je, jestli si budou vysvětlovat tedy pozici pana premiéra k Eurostatu. To znamená, jeho nesouhlas vlastně s výsledky Eurostatu, protože to si myslím, že je docela zásadní, protože my jsme svědky toho, že politici rádi používají různá srovnání statistiky napříč Evropou. Jednou využijí východní země na východ, po druhé na západ, po třetí celou Unii, po čtvrté na jih. Když tě něco obhájí, když srovnávají výši důchodu, průměry důchodu a podobně. Moc se omlouvám, bohužel musíme končit. Tomáš Kulidakis a Dalibor Balšínek, komentátoři, byli mými hosty. Děkuju vám. Thank you.